Tak já vás moc zdravím, dobrý podvečer. Letos, já už jsem tady byla dvakrát na týdnu respektu k porodu, jsem měla dvakrát přednášku v minulých letech. A letos je to pro mě obzvlášť velká radost tady být, vzhledem k tomu, že za chvíli porodím třetí dítě. Takže jsem ráda, že jsem tady. A dneska si můžeme povídat o sebeřízeném vzdělávání, o domácím vzdělávání, o unschoolingu. Nevím, jak moc tahle témata dohloubky znáte, jak moc jste obeznámeni s tím, jak souvisí třeba sebeřízené vzdělávání s domácím vzděláváním, protože to není to též. A těch témat, která můžeme probrat, je určitě spousta. Já budu moc ráda, když to bude interaktivní, když se budete ptát nebo mi říkat svoje zkušenosti, svoje názory, svoje očekávání a tak dál. A nerada bych, aby to byla přednáška jenom jako ode mě k vám, ale budu ráda, když budeme interagovat. No a co můžeme probrat? Co je to sebeřízené vzdělávání, co je unschooling, co jsou svobodné školy? Slyšeli jste někdy o těchto termínech, slovech? Někdo ne, někdo vůbec, tak to vezmeme od základu. A taky se můžeme pobavit o tom, jak je to vůbec se svobodou ve vzdělávání v České republice, jak je to ve světě, jaké jsou možnosti tady, jaké jsou možnosti jinde. A jak souvisí sebeřízené vzdělávání a individuální neboli domácí vzdělávání. A jak to máme s tou legislativou, kdo jsme my jako Svoboda učení, protože já jsem tady za iniciativu Svoboda učení CZ, která funguje už od roku 2012 a vlastně těch 7 let se věnujeme propagaci, šíření informací o sebeřízeném vzdělávání, o unschoolingu a o svobodných školách. Takže vám můžu říct i o tom, kdo jsme a co děláme a proč. No a cokoliv dalšího budete chtít probrat. Někdo nevidí hned přímou souvislost mezi porody nebo mezi týdnem respektu k porodu a vzděláváním nebo sebeřízeným vzděláváním. A pro mě ta cesta, ta linka je úplně jasná, protože vlastně v každé oblasti, jakmile začnete přemýšlet o nějaké svobodě, o svobodné volbě, o intuici, vlastně o tom, že něco nějak cítíte a něco se nějak dělá, a teď tam začnete nacházet nějaké rozpory, tak vlastně těch vidím jako spoustu analogií mezi porody a třeba očkováním a vzděláváním jako takovým. No, já tam mám k té prezentaci nějaké fotky a většina těch fotek je z pobytů Svobody učení, které děláme už asi 5 let a teď vlastně od předloňska máme vlastní objekt. Dostali jsme od soukromého dárce, protože nepřijímáme žádné dotace ani granty od žádných států. Chceme jenom peníze, které nám dá někdo dobrovolně. Tak dostali jsme od soukromého dárce 5 milionů na koupy objektu, kde vlastně budeme moct uskutečňovat ty naše teorie a vize v praxi. Říkáme mu Svobodům. A ty fotky jsou právě z pobytů, které se odehrávaly už ve Svobodomě. Tak jenom, abych vám řekla, co to je za fotky, které se tam budou objevovat. Tohle jsem teda já v Summerhillu, což je nejstarší svobodná škola fungující na světě. Funguje od roku 1921. Svobodné školy jenom v rychlosti, klidně k tomu řeknu i něco víc, kdyby vás to zajímalo, fungují na principu naprosté dobrovolnosti. To znamená, že dítě tam chodí dobrovolně, nemusí tam vůbec ani chodit. Když tam chodí, tak nemusí po celou dobu té docházky dojít ani na jedinou lekci. Nikdo ho, když jezdí 10 let na kole, tak to nikomu nevadí, nikdo ho nepeskuje za to, nikdo mu neurčuje nějaká kurikula, neurčuje mu, co se má učit, kdy, s kým a tak dál. A oni tam mají třeba i slepice, která tady, když jsme tam přišli na snídani, že jsme v tom Summerhillu byli na 3 dny na konferenci a ty slepice byly velmi kontaktní, tak mi to přišla vtipná fotka, tak jsem tady dodala. No a tak, jak jsem říkala, tak mám skoro 3 děti. Teď očekáváme narození 3. A nejstaršímu synovi je 17, už je ve druháku na střední, takže mám dlouholeté zkušenosti s bytím, s dětmi.
Syn vlastně chodí do školy od začátku až do teď. On potom nechtěl už jít do domácího vzdělávání ve chvíli, kdy jsem mu to nabídla. Dceři je teď 11 a ta naopak nechodila do školy nikdy. Vyzkoušeli jsme úplně všechno možné od komunitních škol. Zakládali jsme vlastně takovou komunitní skupinku a teď vlastně jsme zakotvili v tom, že máme takovou věc, které říkáme střídavka. Máme několik rodin dětí v domácím vzdělávání a ty děti si mezi sebou střídáme. Ne každý den, i když dneska už je to tak, že jak jsou ty děti starší, tak by nejradši byly třeba 14 dní v jedné rodině a 14 dní v druhé a vůbec nás už nepotřebují. Už se vystačí sami. A vlastně se nám to, nakonec nám to vyhovuje úplně nejvíc, protože máme hodně svobody v těch dalších dnech. To vlastně funguje, ta střídavka jenom 2 dny v týdnu. A ani jedna z těch rodin vlastně víc jakoby nepotřebuje, když děti se rády vídají i mimo tyhle ty dny. Ale vlastně jsme rádi, že máme i dost volného času jako pro sebe v rodině. A mám hrozně ráda Pepi dlouhou punčochu už od malička a teprve v dospělosti jsem pochopila proč. A jestli tu knížku znáte, tak určitě víte. I vzpomenete si možná na historky z té knížky, jak Pepi chtěla jít do školy, aby mohla mít prázdniny, protože když nechodí do školy, tak přece nemůže mít prázdniny. A jak se jí ta paní učitelka tam ptala, zkoušela jí, kolik je, já nevím, 2+2. A Pepi jí říká, no a ty to nevíš, to bys ale měla vědět, když jsi učitelka. A on říká, no ty já to samozřejmě vím, no a proč se mě na to ptáš, když to víš? Tak to je jedna třeba z mých oblíbených, jedna z mých oblíbených částí té knížky. No a jak jsem říkala, od roku 2012 se Svobodou učení tak nějak jezdíme, chodíme po světě a šíříme informace o tom, jak to děláme, a jak si myslíme, že je fajn fungovat s dětma, jak nám to funguje a jak a v čem jsou výhody tohohle přístupu. A kromě toho jsem před, nevím, rokem a půl, protože se na mě nebo na nás všechny ve Svobodě učení obracela spousta lidí, kteří mají děti ve školách a dějí se těm dětem v těch školách různé, různá příkoří. A protože už jsme to nestíhali řešit, tak jsem na Facebooku založila skupinu řešení problémů ve škole, stížnosti na učitele školy. Inspirovala jsem se vlastně ve skupině, která řeší stížnosti na zdravotníky, protože ta skupina mi hodně pomohla ve chvíli, kdy jsem řešila problém vlastně v nemocnici s dcerou, která byla po autonehodě, nic jí vůbec nebylo, ale prostě nás byla to jako velká kauza. Já jsem o tom napsala i článek na blog iDnes a on měl pak jako obrovský dosah, protože ten článek se jmenoval Dítě není člověk ani v nemocnici. A vlastně šlo o to, že ti lékaři trvali na tom, že dcera zůstane přes noc na pozorování v nemocnici a že já musím pryč a nechtěli mě tam nechat ani s ní, ani mě odejít, nechat odejít jako bez ní. Takže nakonec díky té skupině facebookové týkající se zdravotnictví se nám tu situace podařilo nějak vyřešit a já jsem na základě téhle inspirace založila to řešení problému ve škole. No, co jsem nečekala, bylo to, jak fakt jako ošklivý věci tam budeme řešit denně a co všechno se ještě pořád v těch školách děje. Je hodně lidí, kteří z té skupiny odcházejí, protože to jako nemůžou vlastně, už to nedávají, jako jim z toho nevolno vlastně, protože v podstatě denně řešíme nějaká fakt velká jako příkoří, která se těm dětem dějí. Samozřejmě ne všichni to tak vnímají. A pro mě je dítě člověk se stejnými právy a jako dospělý, takže už jenom povinná školní docházka je pro mě porušení lidských práv. No a já vždycky na začátku říkám, jaká jsou vlastně východiska a hodnoty, z kterých vychází to, o čem jsem nějak hluboce přesvědčená. A v první řadě je to, že dítě je prostě člověk. A on je to menší člověk s míň zkušenostma, než máme my, ale to není důvod k tomu, abychom
se k němu chovali povýšeně, abychom ho nutili do věcí, které ten člověk dělat nechce. Je to vlastně, dnešní svět je protchnutý adultismem, což je další takové východisko. Adultismus je vlastně v krátkosti uplatňování moci dospělých nad dětmi. To, že dospělí vědí líp, co je pro dítě dobré, že dospělý je ten, kdo ví a předává ty informace dítěti, a ono to zvlášť dneska už v době všech možných nových technologií už to tak dávno nemusí být, už to může být úplně naopak. No a protože dítě je člověk, tak je taky člověk každý zodpovědný za svůj život a zodpovědnosti se každý můžeme naučit jenom tím, že nám tu zodpovědnost nebude nikdo brát. A já nevím, jak vy, ale já jsem byla celkem poslušné děvče, hodné, chytré jedničkářka na prvním stupni. Na druhém stupni už jsem začala trošku rebelovat a pak už jsem úplně přestala chtít, aby mi někdo říkal, co mám dělat. Ale vlastně vidím to kolem sebe všude a je to fakt podobné jako s těmi porody. Prostě jakmile se něco dělá dostatečně dlouho, tak se to stane nějakou normou, stane se to běžné. A existuje takový pěkný citát, že kdyby se děti učily chodit ve škole, tak během jedné, dvou generací budeme všichni věřit tomu, že bez školy se děti nenaučí chodit. A tak je to vlastně dneska ze vším, co se ty děti učí ve škole. Oni se učí úplně přirozeně, když se narodí, kdo máte děti, tak to znáte. Prostě narodí se miminko a dělá jako houba, nasává všechno, co je okolo. Chce se přirozeně zapojit do toho světa, který je kolem něj. A to už jsem zase odbočila. Proto já mám tu prezentaci, abych se udržela v lince a pak stejně začnu mluvit o něčem jiném. A tak já ještě dokončím tady ten slide. A další hlavní, jedno z hlavních východisek je princip neagrese, což souvisí s tím, že dítě je prostě člověk. A princip neagrese je prostě nějaký morální postoj, který považuje nátlak, násilí, agresi za nelegitimní už z její podstaty. To znamená, že jsem přesvědčená hluboce o tom, že žádná lidská bytost by neměla jinou lidskou bytost nutit do něčeho proti její vůli, ať je jí 15, ať je jí 10, ať je jí prostě 50. Což neznamená, že se navzájem neovlivňujeme, navzájem se ovlivňujeme všichni. Ale tohle je vyloženě, se týká agrese, nátlaku, manipulace, což je věc, která je velmi obtížně definovatelná a každý má tu hranici trošku někde jinde. Ale ten princip je prostě takový, že se navzájem by bylo fajn, kdybychom se navzájem nenutili do ničeho proti své vůli, jak v partnerství, tak v rodičovství a vůbec ve vztazích. A další takové východisko je hnutí za dětská práva, konkrétně Hubertus von Schönebeck, což je moc zajímavý pán. My jsme ho tady měli v roce 2015 na konferenci Svobodné vzdělávání. A on už v roce 1980, což je rok, kdy jsem se narodila, tak sepsal německý dětský manifest, který je neuvěřitelně radikální i na dnešní dobu, natož na tehdejší dobu. A je to moc zajímavé čtení, to doporučuji. A pokud by vás zajímalo víc o těch teoretických východiscích a vůbec o té teorii, která zatím sebeřízeným vzděláváním je, tak na webu máme časté otázky a tam se proklikáte až k těm teoretickým východiskům. A ještě jsem nezmínila tu pedagogiku. Ona definice pedagogiky je něco v tom smyslu, že to je záměrný vliv na osobnost dítěte a přetváření vlastně toho dítěte jakoby k obrazu té společnosti a k obrazu toho dospělého. A to je vlastně něco, s čím já ani Svoboda učení nemůžeme se ztotožnit. Takže proto tam je ne konceptu pedagogiky. No a tenhle slide je speciálně pro týden respektu k porodu. Protože já jsem postupně, tak jak jsem procházím tím třetím těhotenstvím, tak děti, obě dvě starší, jsem rodila v porodnici. Měla jsem pocit, že to byly jako celkem fajn porody. No ale teďko za těch 11 let od toho posledního porodu jsem se hodně posunula. A teď, jak vlastně řešíme to třetí těhotenství s novým partnerem, jehož je to první dítě, tak
jsem se posunula jako ještě víc a viděli jsme od začátku, jsme měli v plánu, že budeme rodit ambulantně, že přijedeme, odjedeme, když bude samozřejmě všechno v pořádku. No ale postupně jsem začala čím dál tím víc být nejistá si tímhletím rozhodnutím, protože v kontaktu vlastně s ženami, které rodí v porodnici, rodí doma, mám spoustu kamarádek, které rodí doma, a v kontaktu i konkrétně jako s těmi porodnicemi teď vlastně, když jsme s nimi nějak interagovali, tak ve mně narůstala taková nepohoda vlastně z tohohle rozhodnutí. A jednoho rána jsem vstala, přišla jsem za partnerem a říkala jsem mu, víš co, já vlastně, když si představím, že bych rodila doma, tak mě to nějak naplňuje jako mnohem větším klidem, než kdybych měla jít do té porodnice. A on říkal, no, tak já si myslím, že vlastně taky je to asi nejlepší, ale chtěla jsem ti to navrhovat, protože to je jako tvoje rozhodnutí, ale taky si myslím, že to je nejlepší. Takže jsme se tak pěkně jako shodli. A já jsem se pak nad tím zamýšlela a zjistila jsem, že to je vlastně úplně totéž, jako ve chvíli, kdy jsem si připustila, že tu dceru nemusím dát do školy, tak se mi najednou rozlil ve mně takový jako klid a taková radost z toho, že fakt nemusím, že díky bohu aspoň tady existuje domácí vzdělávání, a takže jsme té možnosti využili s dcerou. Ale zase to vzdělávání nebo ten život s dětmi pro mě není o tom, že já si myslím, že domácí vzdělávání je nejlepší nebo sebeřízené vzdělávání je nejlepší a teď do toho budu všechny ty své děti tlačit. Právě, že ten nejstarší syn chodí do té školy vlastně po celou dobu a i když na začátku tam nechtěl, tak my jsme nic nevěděli o tom, že by tam chodit nemusel, takže jsme ho tam dali a on už pak se nedovedl představit tam nechodit, takže tam vlastně zůstal. A je to daleko spíš pro mě o dobrovolnosti a o tom, že skutečně ty děti jsou pány svých osudů primárně a to konečné rozhodnutí je prostě na nich. Takže Lucinka do školy nechtěla, tak tam prostě nešla. Když jsem se jako připustila, že jí tam nedám, tak jsem právě si tak jako oddechla vlastně podobným způsobem a proto říkám, že to souvisí i s těmi porody, takže doufám, že se nám podaří krásně porodit doma a že mě ta moje intuice nesklame. No a možná znáte Lucku Groverovou, která... Dívá se na Facebooku. Ahoj, Lucko. A ona vlastně, já jsem jí tady viděla, byla jsem tady na její přednášce a ona strašně krásně povídala o tom porodu, napsala super knížky a mluvila tady právě o těch straších a o těch obavách, které do nás vkládají rodina, škola, okolí, společnost a tak dál. A zase ta analogie porod a školství je prostě jasná a vzdělávání. Protože my jsme si tak nějak jako přijali to paradigma, já tomu říkám, když na mě dotírá prostě tady dotírají pochybnosti, tak tomu říkám, že to je z klubu obětí starého paradigmatu. Protože vlastně, jak jsem říkala, když se něco dělá dostatečně dlouho, tak se to stane běžným a tak nějak jako všichni považují. Dneska považujeme vzdělávání jako něco za něco, co se odehrává v konkrétních budovách, s konkrétními lidmi, za konkrétním účelem. Vlastně je tam rovnítko mezi vzděláváním a školou. A pro mě je vzdělávání úplně všechno, co děláme. Od narození do smrti. Nikde to nezačíná, nikde to nekončí, je to proces. A vlastně ty strachy, které my cítíme, z toho, jsou vlastně implantované a je strašně super a hrozně těžké rozklíčovávat, které ty strachy jsou moje, které ty obavy do mě vložil někdo jiný, kde, co, jaké slovíčko jsem zaslechla, jakou větu v dětství, která způsobila, že věřím něčemu a dneska a když nad tím přemýšlím a když to analyzuju dopodrobna, tak zjistím, že to vůbec není moje. A o té důvěře už jsem mluvila. No, ve chvíli, kdy jako prostě dám důvěru tomu, že to moje dítě se bude vzdělávat nebo že se vzdělává od narození a bude se vzdělávat dál a bude si žít vlastním životem a přestanu dělat rozdíl mezi vzdělávacími aktivitama a mezi nějakým... Prostě přestanu hodnotit, jako která věc, co to dítě dělá, co je vzdělávací a co není, tak v tu chvíli je
cítím prostě klid a intuitivně vím, že to je prostě správně. A taky jsme byli na kurzu hypnoporodu a tam vlastně se říká, jak ta slova mají obrovskou moc, jako to, co nám říkali v dětství. A když vám maminka říkala, nevím, tohle nezvládneš, nedělej to, pokazíš to, tak se vám to prostě zapíše jako nějaký program a vy potom v tom jedete vlastně celý život. A je spousta lidí, kteří pak v dospělosti s terapeuty a s kouči hledají sami sebe a hledají to ztracené sebevědomí a sebeúctu. A takových slov a vět je strašně moc. A ještě mám moc ráda ten citát, který je dole od slovenského psychologa Ivana Štúra. Mě treba velmi vychovávat, treba pekně žít, děťa se pridá. A to si myslím, že je celkem řečeno v tom vše. No, my jsme docela často jako svoboda učení napadáni z toho, že jsme agresivní a radikální. A my vždycky říkáme, že my nechceme, nejsme, je nám vyčítáno, že jsme proti učitelům, proti školám, že jsme na ně zlí. Ale my opravdu nechceme rušit školy, nejsme proti školám ani učitelům. My jediné, proti čemu jsme, je násilí a donucování. Vlastně stát nás nutí, abychom se podřídili nějakému jejich v domácím vzdělávání, teda kurikulu, protože musíme dodržovat rámcový vzdělávací program, respektive školní vzdělávací program školy, v které jsme zapsaní. A jsme prostě, děti jsou jakoby vězni prostě povinné školní docházky. Nedá se jí vlastně žádným způsobem vyhnout. Nemůžete si zvolit nějaký jiný způsob vzdělávání, jakože úplně jiný. Takže my jediné, co chceme, je dobrovolnost a svoboda volby, což je zase podobné jako v těch porodech. Sice můžeme rodit doma, že jo, ale víte, jak to je. Prostě pro porodní asistentky to není úplně bezpečné vlastně jezdit k domácím porodům. Není to jakoby, nedostaneme péči, kterou bychom dostali v zahraničí nebo v porodnici. A my bychom rádi, aby existovala i možnost úplně nevyužívat ten státní systém vzdělávání. Protože v tuhle chvíli sice můžete si založit soukromou školu, ale je to velmi, teď zvlášť v poslední době ministerstvo školství nerado povoluje nové soukromé školy a odůvodňuje to tím, že ve státních jsou ještě místa. Což mi nepřipadá jako svoboda volby nebo svoboda výběru. A nicméně i každá ta soukromá škola musí dodržovat rámcový vzdělávací program, pokud chce vydávat vysvědčení, pokud chce být školou zapsanou v rejstříku ministerstva školství, tak vlastně se musí podřídit stejným nebo podobným pravidlům jako ty školy státní. No a myslím si, že jak jsme každý jako jiný, každá rodíme jinak, každý se učíme jiným způsobem, tak že je, když nic jiného, tak je to obrovská ztráta času pro ty děti, ty hodiny a hodiny, které prosedí ve škole. Já když si představím nebo uvědomím, co všechno zažívá moje dítě a ty děti, co jsou v domácím vzdělávání a jak ty její kamarádky, které chodí do školy, jak nemají čas si hrát a jak vlastně Jana Nováčková teď byla v Dušika, možná ji znáte, spoluzakladatelka Respektovat a být respektován, byla u Jardy Duška v Dušika a ona říkala, to je strašné, jak ta škola je jako neefektivní, jak obrovskou cenu platíme za to, že ty děti nakonec něco teda se naučí. A oni by se to něco naučili i doma, že jo, sami to asi víte. Když jste se učili na test, tak jste se učili proto, abyste napsali ten test a v zápětí jste většinu toho zapomněli. Takže neexistuje jediná správná cesta, takže my bychom byli rádi, aby těch cest bylo co nejvíc a aby naopak chceme rozšířit ty možnosti volby i o unschooling a sebeřízené vzdělávání, což je vlastně něco, co je úplně mimo rámcový vzdělávací program, mimo jakékoliv kurikulum. Tam prostě kurikulum neexistuje. No a já si právě myslím, že tak extrémní to jako není, protože my máme v listině základních práv a svobod všechna možná práva, která teda platí zřejmě jenom pro dospělé nebo většina z nich.
A pak máme, ale Česká republika ratifikovala spoustu různých chart a práv dítěte, jak se to řekne jinak, charta, no to je jedno. A tam všude jsou všechna ta práva pěkně vypsaná, ale vlastně u jednoho jediného práva je tam zároveň povinnost jej naplnit pouze jedním jediným způsobem, a to povinnou školní docházkou, a to je právo na vzdělávání. Takže děti mají právo na vzdělávání, ale smí ho uplatnit jenom tím jedním jediným způsobem, který určí stát na těch konkrétních místech s těmi konkrétními lidmi. Stát určuje, kdo může být učitel, co může být škola, jak to tam má vypadat. Včetně šířky chodeb, světelnosti, záchodů a tak dále. Kdežto v sebeřízeném vzdělávání vlastně můžou úplně stejně fungovat i školy, které fungují teď. Tam jde jenom o to, že by prostě nebyly povinné a že by školní docházka do těch státem posvěcených škol nebyla povinná. Takže ve chvíli, kdy se dítě rozhodne, že chce jít do školy, klidně do běžné školy s frontální výukou, tak ať jde, jako je to jeho volba. Ale teď v tuhle chvíli vlastně ta povinnost je taková, že rodiče jsou nuceni vlastně nutit své děti, aby dodržovali něco, s čím třeba nesouzní, nesouhlasí. A je to velmi devastující často pro ten vztah mezi rodiči a dětmi. Ten boj, kdy vlastně to dítě nutíte ráno vstát, jít do té školy, když třeba nechce, nutíte ho dělat úkoly, pokud po něm ta škola úkoly vyžaduje. Nutíte ho učit se, nutíte ho, prostě ho nutíte. A jakmile začnete někoho do něčeho nutit, tak to prostě vliv na vztah má. A nemyslím si, že pozitivní. No a pokud někoho zajímá, jak sebeřízené vzdělávání funguje, nebo jak je efektivní, tak na webu máme spoustu důkazů v uvozovkách. Jsou tam studie, které prováděli různí výzkumníci na Sudburyville školách, což jsou školy, které vznikly jako inspirovány Summerhillem, ale nejsou internátní. A jak jsem říkala, ten Summerhill funguje od roku 1921. A zároveň Jana Nováčková, jak už jsem říkala, už 30 let přednáší o tom, jak funguje mozek, a říká, že kdyby někdo chtěl vymyslet to nejhorší prostředí pro učení, tak by vymyslel školu. Protože to prvotní, co my potřebujeme k tomu, abychom se učili nějak smysluplně, tak je bezpečí, bezpečné prostředí. A škola rozhodně bezpečné prostředí není. To je vlastně první věc hned, první potřeba, kterou ta škola nenaplňuje. Přesně tak, to jsme zase u toho porodu, u té analogie, děkuji. Já už dneska vlastně ty důkazy a studie vůbec nepotřebuju, protože právě jednak jsem si nějakým způsobem jako pročetla, ale hlavně pro mě je to fakt hodnotová věc, která vychází z toho mého přesvědčení, že nechci nikoho do ničeho nutit, nechci být ten, kdo někoho do něčeho nutí, nechci být do něčeho nucena proti své vůli. A z toho je prostě jasné, že nemůžu rodit v porodnici a nemůžu dát dítě do školy. Pokud by nechtělo samo. No a teď jenom v rychlosti, jaké jsou možnosti ve světě. Ve světě jsou státy, které mají povinnou školní docházku, což jsou většinou postkomunistické země, včetně České republiky. A pak jsou státy, kde mají povinné vzdělávání, což může znít jako malý rozdíl, ale jednak teda to záleží vždycky na těch konkrétních zákonech potom v té dané zemi, ale může to být širší pojem. Tady už existují i dvě politické strany, které se vyjádřily, že by rády, aby se povinná školní docházka změnila na povinné vzdělávání, ale ona to může to být fajn, ale nemusí to být výhra, protože samozřejmě v tom zákoně může být ošetřeno zase nějaké povinné kurikulum a vlastně bychom byli tam, kde jsme teď. Ale třeba to jednou k něčemu bude. Každopádně v zahraničí, tam, kde je povinné vzdělávání, tak většinou je unschooling legální, zatímco v České republice skutečný unschooling legální není, právě proto, že musíme chodit na to přezkoušení jednou za půl roku. Kdyby vás zajímalo víc o domácím vzdělávání, tak určitě můžu něco říct. Nevím, jak moc jste tady právě kvůli tomu. A vlastně tam, kde je povinné vzdělávání v těch zemích, tak tam je domácí vzdělávání jako právo, nikoliv jako výjimka. Zatímco v Česku je
je domácí vzdělávání pouze výjimečný způsob plnění povinné školní docházky. A ten zákon byl myšlen vlastně pro děti, které nemůžou chodit běžně do školy. Třeba jedno dítě ve třídě, kdy, nevím, rodiče hodně cestují, nebo je dítě hodně nemocné, nebo je to nějaký sportovec, který hodně cestuje. A to, co vlastně teď se děje s tím domácím vzdělávání v Česku, tak se ministerstvu školství moc nelíbí, protože prohlašují, že to je šedá zóna nějaká a že vlastně ten zákon je zneužíván. Takže uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Ale mám pro vás i nějaké pozitivní zprávy potom na konci. Díky svému muži. Jinak já většinou jsem dost pesimista. Mám pocit, že to jde spíš jako tím špatným směrem. Třeba ve Francii už je povinná školka od 3 let. My zatím máme jenom od 5, tak uvidíme, no. Jak to půjde dál. No a tím pádem v zahraničí, v některých zemích, ve Spojených státech, ve Velké Británii, ve Francii, všude možně je unschooling a sebeřízené vzdělávání legální. Někde v některých státech nemusíte ani dítě nikam registrovat, ani hlásit, jestli do té školy jde, nebo nejde, nebo kam jde. Takže bych ráda, kdybychom se mohli inspirovat těmihle státy, uvidíme, jestli to půjde. Existují tam svobodné školy, které vlastně v Česku se taky snaží existovat, ale nemají tu situaci úplně růžovou. Svobodné školy jsou právě ty školy, kde není vůbec nic povinné, kde děti prostě jsou. A vlastně to vzdělávání je vedlejší produkt, je to toho života v komunitě. A jsou tam, je tam něco, co si myslím, že by nám taky hodně vyhovovalo. Analogie k porodním domům nebo centrum, centra sebeřízeného vzdělávání, kde vlastně je nějaké připravené prostředí, jsou tam lidi dospělí, kteří jsou odborníky na něco, buď to centrum je nějak zaměřené, anebo tam jsou různé vybavené učebny, hudební dílna, něco. A vlastně ty děti si tam můžou chodit kdykoliv chtějí, můžou si tam dojít s rodiči nebo sami a můžou tam být nějaký čas, pak tam zase nebýt. A to je něco, co si myslím, že zrovna třeba mojí dceři by vyhovovalo úplně nejvíc. Ale nic takového tady moc jako není. Nevím teda o ničem, co by se tomu podobalo. My vlastně chceme něco takového vytvořit v tom Svobodomě, ale je to skoro až v Polsku, v Jindřichovicích pod Smrkem. Ale zase je tam krásně. Nádherná příroda. No a taky bychom rádi, aby vlastně se mohly zakládat jakékoliv školy. My bychom, když chceme svobodu pro sebe, tak bychom rádi tu svobodu pro všechny. Nechceme říkat, že ta naše cesta je jediná správná, ale byli bychom rádi, aby každý si mohl najít takovou školu, kterou skutečně chce. A to znamená bez toho, aniž by stát mu do toho mluvil. A to v České republice bohužel nejde. Máme tu povinnou školní docházku, takže máme školským zákonem jasně definováno, co, kde, jak, kdy, za jakých podmínek, s kým, v jakém prostředí, do kdy se má dítě naučit, jak má být hodnoceno. Školský zákon si někdy přečtěte, to je zajímavé čtení a je super fajn vědět i třeba znát rámcový vzdělávací program. Bohužel je to tak, že v každé oblasti, kde člověk chce si uhájit nějakou míru svobody, se musí stát odborníkem v podstatě, což jsme teď právě zjistili u těch porodů. Protože to jsme neřešili, řešili jsme pořád vzdělávání a teď najednou řešíme úplně novou oblast. Takže vidím, že i tam je to tak, jak jsem říkala. To už jsem říkala, že domácí vzdělávání není naše právo, že musíme splňovat zákonem dané požadavky a vlastně musí být závažné důvody k domácímu vzdělávání, musíte mít vyjádření z pedagogicko-psychologické poradny. A domácí vzdělávání nebo správněji v zákoně individuální vzdělávání, je to paragraf 41 školského zákona, povoluje ředitel té konkrétní školy. Takže to není na rozhodnutí rodiče, že by rodič řekl, mně to přijde jako nejlepší způsob vzdělávání pro dítě. Ne, to není jako důvod zákonný pro domácí vzdělávání. Respektive záleží na tom řediteli, ale on samozřejmě má nad sebou zřizovatele, má nad sebou Českou školní inspekci, která když přijde a vidí v papírech napsáno, že rodič prostě chtěl, tak to jakoby není ten závažný důvod a myslím si, že by si to ředitel asi úplně neobhájil. Takže já si myslím, že to je opravdu jako legální.
minimální možnost rodičů o tohle prostě zažádat. Jasně nějaká psychologicko-pedagogická poradna doby nějaký, jako musíte mít něco, že má bude tu vysokou školu něco. Ale tím to jako hasne, že ten stát nemůže vám říct ne, tak vy ne. Ne, to, ta, no, tak, tak to právě není. No. Jako legální možnost to je, on, já potom na konci... Myslím, že jako buď najít dobrýho, dobrou školu, dobrýho ředitele, jo. Nebo prostě by myslel nějaký... A u té školky je to stejné? U té školky tam vlastně dochází jenom k nějakému ověřování, tam musíte jednou za ten... To je taky dobrý... Tam, zatím, no, těžko říct, jak to bude dál. A tam vlastně je... tam to jenom oznámíte. Tam není jako nějaký povolování, nebo tam to jenom oznámíte. No. Ale a ono v praxi jako reálně to takhle většinou funguje, protože často si najdete, a je to i rozumnější, najít si ředitele, který tomu bude nějakým způsobem nakloněný. Těch škol taky ale není moc, které jsou přátelské k domácím školákům, takže jsou většinou plné. Ale úplně já bych neriskovala zapsat vlastně to dítě do nějaké běžné školy, protože se pak stane, že vy tam přijdete na to přezkoušení a, on, a dítě dostane písemky vlastně stejný jako ty děti, které tam chodí denně. Což pro dítě, které půl roku jakoby žije normálně, může být docela šok. Takže je fajn najít nějakou školu nebo kontaktovat asociaci domácího vzdělávání, kde dovedou poradit, kterou školu vybrat, které školy přezkoušují třeba portfolio. To pak může vypadat jako běžný rozhovor nad třeba krabicí toho, co to dítě během minulého půl roku dělalo. Ale pořád je tam, pořád tam visí ten Damoklův meč, jako ředitel může to domácí vzdělávání zrušit. A ředitel vlastně, vy jste jakoby rukojmím prostě státu, tak to jako je. A vy, potažmo vaše dítě, prostě tak. No, a jsou i případy, kdy ten ředitel zavolá na OSPOD, když ty rodiče nějak nekomunikují, ten ředitel je... No, tak on vlastně jako na OSPOD, že je tam nějaký problém, že neví o tom, co to dítě dělá. On chrání tu svoji školu, že jo? Protože ten ředitel zase ve chvíli, kdy vy vlastně nepřijdete na přezkoušení třeba, nebo je tam nějaký jiný problém, tak ten ředitel by mohl mít, ta škola by mohla mít problémy a to on nechce. Takže jsou případy, kdy ředitel nahlásí na sociálku, že je tam něco jako divného. A nebo může stačit, když vás nahlásí soused, že dítě, ale jako to asi, no. Takže to právě není úplně, je dobré prostě znát ty zákony, bohužel to tak je, že si to musíme nastudovat, no. A děje se to, že se do těch domoškoláků hodně nejíte? Nebo ne? Když si prostě najdete dobrou školu, do ředitele, tak jako jak sporo, kde máte dobrou porodnost? Moc se to neděje, ale třeba před tím, jak stoupá počet domácích školáků, tak to samozřejmě ministerstvo školství nerado vidí, protože to bylo, ten zákon byl myšlený jako fakt výjimka pro třeba jedno dítě ve třídě. A teď tam vzniká nějaký paralelní systém vzdělávání, jak se vyjádřila ministrně Valachová, a to je špatně podle nich. Tam vlastně dneska se ozývají v jednom kuse hlasy, že vlastně elita nám odchází z toho školství a to nesmíme dopustit. Takže jakoby to nastavení politický nevypadá úplně jako směřující ke svobodě. A před třemi lety vlastně Česká školní inspekce dostala od ministerstva školství pravděpodobně pokyn k tomu, aby provedla inspekční šetření ve všech školách, které měly zapsaného byť jediného domácího školáka. A nastala jako velká razie a velká vlastně tehdy to vůbec nebylo příjemný. Ani pro ty ředitele, ani pro ty děti, ani pro ty rodiče, protože někteří museli jít k přezkoušení znovu. Byly tam jako různé zmatky a ta zpráva z té inspekce je normálně dostupná na webu. Já jsem i o ní napsala článek a vytáhla jsem jakoby ty nejdůležitější body a už je to teda 3 roky. A ministerstvo školství pak samozřejmě vydalo metodický pokyn, víc testovat ty děti, portfoliové přezkoušení nestačí, závažné důvody musí být skutečně závažné a tak dále. Jako oni samozřejmě prostě hlídají, jestli ten zákon je dodržován nebo není. Takže... A takže ta praktická stránka, když potom přijdu do té pedagogicko-psychologické poradny, tak jakoby už mám nějak kalkulovat s nějakým závažným důvodem? Nebo jakoby...
No, on ten závaž, jako píše se tam třeba i to, že velká vzdálenost vhodné školy. Vy jako máte celkem právo ještě si vybrat školu pro dítě, jakože vás snad jako nenacpou do té spádové, takže například můžete říct, že byste chtěla sice ale ho dávat do školy, ale ona je prostě hrozně daleko, takže žádáte o domácí vzdělávání. V té pedagogicko-psychologické poradně to je taky fajn najít si nějakou přátelskou. Rozhodně bych tam zavolala a tak nějak se snažila jako zjistit. Já jsem třeba řekla upřímně, když jsem tam šla, že chci odklad a pak domácí vzdělávání. Jako co nejdýl být mimo ten systém. A nějak jsme to tam jako vymýšleli, ale to bych doporučovala fakt kontaktovat tu asociaci domácího vzdělávání, protože ti mají největší zkušenosti s tím, anebo existuje blog učit nebo neučit CZ, který píše metodička domácího vzdělávání, která vlastně přeskušující jakoby těch dětí. Stáňa Kratochvílová. A tam je taky spousta těch informací velmi srozumitelnou formou podaná. Mm-hmm. Pak mě ještě napadá jedna věc, že vlastně, když teda i těch domškoláků se týká, že ten rámcový vzdělávací plán a teď jako ten rodič se to snažíte udržet a co to jde v těch kolejích plánů, tak jak to vlastně funguje, jestli i tomu jsou zase nějaké nakloněné školy, kde tolerujou, že jako nějaký brouky dítě nezná v určitý třídě a tak dále. Je to tak, že rámcový vzdělávací program je napsaný jako dost volně vlastně. V podstatě jsou doporučené výstupy po třetím roce a povinné až po pátém. Takže ta škola, když má dobře napsaný školní vzdělávací program, což jsou asi tak dvě školy v republice, možná jich je o něco víc, tak vlastně těch prvních 5 let by po vás nemusela skoro nic chtít. To je všechno jako doporučené. A po tom pátém roce jsou nějaké povinné výstupy. Takže a určitě existují školy, které jsou nakloněné sebeřízenému vzdělávání a snaží se být nakloněné tak, jak jim to zákon dovoluje. A na druhém stupni je to vlastně totéž. Po 7. roce doporučené výstupy a po 9. povinné. Takže určitě se dá najít škola přátelská jako hodně, ale ony jsou samozřejmě plné a často i na několik let dopředu. Takže asi čím dřív, tím líp. Já úplně nechci jako veřejně jmenovat, ale můžu vám pak nějaké tipy dát. No občas jo, protože prostě ono je to tak, že podle zákona ta škola nemůže se zapsat, kolik domácích školáků chce. Ona musí jim držet místo. Ve chvíli, i když je na druhém konci republiky. Ale ve chvíli, kdy vy se tam zapíšete, tak ta škola prostě musí fyzicky držet tomu dítěti místo, pokud vy byste se rozhodla ho dát do té školy, tak prostě musí mít kapacitu. A školy dostávají, myslím, třetinový normativ na toho žáka v domácím vzdělávání, takže to taky není úplně tak, jakože dobročinnost, jako nějaké peníze za ně mají, ale jenom třetinu toho, co dostávají za žáka, který tam chodí denně. A, tak, no, my tady máme vlastně ty svobodné školy, které nějak se snaží jako fungovat na těch principech těch Sudbury škol, nebo Summerhillu, ale trošku jako bojují s Českou školní inspekcí občas. A vlastně ministerstvo školství se vyjadřuje tak, že svobodné školy tady nemůžou být, protože prostě máme rámcový vzdělávací program. Takže to není tak, že bychom měli tady nějakou růžovou situaci. A vznikají taky komunitní školy, možná jste slyšeli o nich, nebo třeba nějaké máte svoje dítě na domácím vzdělávání. A to jsou vlastně, to nejsou školy podle školského zákona, jsou to vlastně, to se taky ministerstvu školství nelíbí, že si někdo říká škola, když nesplňuje ta kritéria daná školským zákonem. Ale jsou to vlastně jenom skupinky pro děti v domácím vzdělávání, kam ty děti dochází. A tam pak samozřejmě může být ta míra svobody celkem velká. Ale často se setkávám s tím, že i v těch komunitních školách vlastně rodiče tlačí jakoby na tu školu, aby vlastně to dítě připravovala na přezkoušení. Protože vy, když to dítě někam dáváte, tak s ním jako vlastně moc nejste, že jo? Vy chodíte do práce, dítě chodí někam, takže vy moc nevíte, co ono tam dělá, moc nevíte, co potom na tom přezkoušení teda předvedete, takže vlastně ty rodiče potom, to jsou právě ty strachy a obavy, většinou přicházejí ve 3., 4. třídě nejpozději,
A tam jako spousta lidí ukončuje vlastně tu svobody už bylo dost, protože nastoupí ty strachy z toho státu a z důsledků vlastně toho, že těm dětem dáváte svobodu, začnou srovnávat s vrstevníky, protože drtivá většina dětí chodí do školy, že jo. Domácích školáků je teďka 3200. Takže vlastně nejlepší je jako stýkat se s jinýma domácíma školákama nebo s lidma, kteří to mají podobně. Přijet za náma do Svobodomu třeba. Tam vždycky ty zpětné vazby z těch pobytů nebo z těch setkání, co tam jsou, tak jsou nejvíc zpětných vazeb je o tom, že děti ty jsou úplně v pohodě, o těch nikdo tam jako neví, že jo, ty tam jako spolu někde, ale pro rodiče je hrozně důležité si moc popovídat s někým, kdo vlastně bojuje se stejnými třeba strachy, se stejnými obavami a navzájem se podržet a to je asi to nejdůležitější, co se tam vlastně děje, takže v podstatě je to spíš pro rodiče než pro děti, ten náš Svobodu. No a takže v těch komunitních školách právě stejně ty děti musí chodit každého půl roku na to přezkoušení do té školy, v níž jsou zapsané, takže zase musí dodržovat školní vzdělávací program té školy. Takže pořád je to vlastně ta povinná školní docházka a povinné kurikulum. No a co je nejzajímavější možná, je fakt, že sebeřízené vzdělávání, tak jak funguje, to znamená prostě život, jako nenucení toho dítěte do něčeho, co nechce, tak z pohledu státu je vlastně takzvaná zahálka, na to existuje paragraf, ohrožování mravní výchovy mládeže, protože vy jako to dítě, vy nenutíte to dítě do toho, co ten stát vám předepisuje a co předepisuje tomu dítěti. Takže tenhle ten paragraf 201 se používá, když třeba v případě záškoláctví, když dítě má neomluvené hodiny, nebo když rodič mu umožní, i když je má omluvené a mají hodně, a když rodič mu umožní takzvaně vést zahálčivý život, tak vlastně paradoxně to úplně nejpřirozenější, to učení se životem a ten život sám je považován za zahálku. Podle zákona. No a co je to sebeřízené vzdělávání? Teda jsem se teprve k tomu dostala až teď. Tak sebeřízené vzdělávání je vlastně předpokladem prostě svobody, svobodného člověka a sebeřízení v životě vůbec. A není to žádná metoda, není to něco, že půjdete někam na kurz a tam vám někdo dá manuál, jak se sebeřízeně vzdělávat nebo jak sebeřízeně vzdělávat svoje dítě. Je to, jak jsem říkala, nekončící vlastně proces, je to prostě život s dětmi, zkoumání, práce na sobě, to je podle mě vlastně nejdůležitější, protože dítě tak, jak se narodí, tak přirozeně prostě nasává všechno a je to jenom o nás, jako zpracovat ty svoje strachy a obavy. A je to mnohem víc než právě nějaká vzdělávací metoda, styl života. Protože se to promítá úplně do všech oblastí života, jak jsem říkala. Prostě je to, jak člověk začne v jedné oblasti, tak potom už zkoumá ty stejné věci v jiné oblasti, v jiných oblastech. Je to vlastně něco, co je založené na důvěře v sebe, v dítě, na respekt k lidským bytostem, na nenásilí, dobrovolnosti a vztahy jsou v sebeřízeném vzdělávání tak, jak ho vnímám na prvním místě. Je pro mě prostě nejdůležitější, jaký mám vztah se svými dětmi, jaké mám vůbec vztahy jako s lidmi v životě. A chci vlastně mít ty vztahy takové, abych se v nich cítila dobře, aby se v nich cítili dobře i ti ostatní. A toho jako donucování prostě nemůže být součástí, tak, jak to vnímám já. Může se odehrávat doma, na těch střídavkách, jak jsem říkala, v různých komunitách, v těch centrech sebeřízeného vzdělávání anebo v těch svobodných školách. No a co je ještě hodně důležité, je pojem self-efficacy, který se někdy překládá jako vnímaná osobní účinnost. To je vlastně něco, co sebeřízené vzdělávání poskytuje v maximální možné míře a školy naopak vůbec.
Je to vlastně takový ten, to vědomí toho, že vy jste pánem svého života a že ho řídíte a že ve chvíli, kdy jste v nějaké situaci, která se vám nelíbí, takže vy ji můžete změnit. A ve školách, protože jsou tam děti nedobrovolně, jsou tam v naprosto vlastně bezmocné pozici. A musí se ptát, kdy můžou jít čůrat, kdy se můžou napít. Ne ve všech školách, mluvím o těch běžných školách teďka, o tom systému, tak jak je jako nastavený. A, no a tam vlastně to dítě fakt jakoby sebere tomu zodpovědnost za jeho život, za jeho tělo, za jeho čas. On je prostě nějakým jenom objektem, který je tam nějak přesouván a je tvarován do podoby, kterou si vymyslel nějaký dospělý nebo mnoho dospělých. A vlastně tuhletu vnímanou osobní účinnost prostě ztrácí a pak ji právě složitě hledáme zase v dospělosti. Najednou nás nikdo, vylezeme z té školy, najednou nás nikdo neřídí, neříká nám, co je dobré, co je špatné, co máme dělat a kdy a jakým způsobem. A pro spoustu lidí to může být velice složité se jako vyrovnat s touhle situací a vlastně hledat, kdo teda jsou a co chtějí a kterým směrem mají jít. Takže tak. No a v neposlední řadě svět se mění strašně rychle. Teď bylo 150. výročí zavedení povinné školní docházky. A já si myslím, že ta povinná školní docházka je experiment na dětech. Ne, že sebeřízené vzdělávání nebo unschooling. To funguje stovky tisíc let od lovců a sběračů. A ve všech vlastně těch přírodních národech, tam se můžete setkat, třeba možná znáte koncept kontinua od Jean Liedlofové. A to je moc pěkná knížka. A Peter Gray taky píše, vlastně to je psycholog vývojový americký, jehož překlady esejů jsme vydali s Tomášem Heislerem v People.comu. Mám tady knížky, si můžete koupit. A jinak se dají koupit na webu People.comu a i různě jinde. A Peter Gray právě taky píše o tom, jak funguje to sebeřízené vzdělávání v těch kulturách lovců a sběračů, co všechno je tam důležité, věkové míchání, neomezování přístupu k těm pečujícím dospělým a tak dále, a tak dále. Takže to vlastně je to nejpřirozenější, co existuje. A teď my, protože už 150 let, před 150 lety vznikla povinná školní docházka jako nástroj k ovládání vojáků. Prostě pruská kadetka, možná víte, jak to začalo. Tam vlastně všechno je vymyšleno k tomu, jako co nejlépe ovládat, vychovat co nejlépe ovladatelné prostě lidi. 45 minut dělám něco, pak to musím přerušit, pak 45 minut musím dělat něco jiného. Jsem ve věkové skupině, kde vlastně všichni jsou narozeni ve stejném roce. Věková segregace, že jo. A vlastně takové to potlačení jakoby individuality, protože tam já jsem 2 roky učila ve školce, ve státní, měli jsme 28 dětí a tam jako, když jste půl dne s nima sama, tak fakt nejde jako individualizovat. To prostě nejde. To buď se zblázníte, anebo prostě začnete používat nějaké mechanismy, abyste ty děti nějakým způsobem ovládla, ať už po dobrém nebo po zlém. Takže a zároveň za těch 150 let se strašně změnil svět, že jo, dneska jsme úplně jinde, těch zdrojů, které můžeme používat ke vzdělávání, je strašně moc. Můžete koukat na přednášky z univerzit z druhého konce světa. Existuje Kanova škola, Kanova akademie. Existuje YouTube, prostě co nevíte, tak si vygooglíte, jako těch zdrojů je prostě strašně moc. A díky technologiím máme ty informace fakt na dosah ruky, a naše děti taky. A kdyby jenom to, že v té škole ztratí strašnou spoustu času fakt nesmysly a sezením v lavici a učením se poslušnosti k autoritám, tak už to je, myslím, dostatečný důvod k tomu, aby bylo umožněno aspoň těm lidem, kteří nechtějí se na tomhle účastnit, aby se toho nemuseli účastnit. No a teď, co s tím můžeme dělat? Jestli vám to dává smysl, tak nejdůležitější je právě to, co tady teďko děláme. My jezdíme ze svobodou učení po besedách, mluvíme o tom, jak to máme my, jak to vnímáme,
když to někomu dává smysl, tak jsme rádi, když o tom potom taky mluví se svými zase známými, když vlastně se ty informace šíří, protože si myslím, že to je jediná cesta, jak si tvořit vlastně ty svoje sítě, svoje komunity, svoje blízké lidi, kteří vás podrží, dodají vám odvahu. My nechceme nikoho do ničeho nutit, ani nikoho přesvědčovat a myslím si, že to ani nejde. Že člověk, který je otevřený a naťuknete ho, tak vlastně si ty informace rád dohledá sám. A pokud nechce být přesvědčen, což většinou poznáte z otázek, které klade, tak to vlastně skoro nemá smysl. Takže šíříme, prostě teď jsem začala přednedávnem točit i YouTube videa, taková jako krátká, protože nikdo jiný to nechce dělat už dlouho. Takže tím šířením informací si myslím, že to je, že prostě to je jedna z cest. Samozřejmě ale pracujeme i na změně legislativy. Máme legislativní skupinu ve Svobodě učení, která se zabývá vlastně tím, co je možné nějakým způsobem změnit po té legislativní stránce. Máme na Facebooku 18,5 tisíce fanoušků vlastně po těch 7 letech. Takže je fajn, že se to je vidět, jako že se to šíří, ale pořád prostě, jak jsem říkala, těch domácích školáků je 3200, což je promile žáků vlastně celkem v základních školách je skoro milion. 900 tisíc něco. Takže to je fakt malinko. Ale určitě možná i pozorujete i vidíky třeba právě sociálním sítím a technologiím, že ty informace jsou líp se dají najít, líp se lidi můžou síťovat mezi sebou, sdílet. Takže díky bohu za ně. No, jak jsem říkala, už jsem zmiňovala několikrát, tak máme ten Svobodům, takže budeme moc rádi, když se přijedete za náma podívat někdy. A vlastně teď jsme přednedávnem rozjeli fakt jakože kampaň za sebeřízené vzdělávání, kde jezdíme po těch besedách právě a snažíme se, nechceme organizovat něco někde, kde to jako neznáme, takže vždycky se propojíme s nějakým místním člověkem nebo on nám většinou dá vědět, že by rád uspořádal besedu někde po České republice nebo i na Slovensku klidně. A domluvíme se a my přijedeme a uděláme společně besedu, ten organizátor tam zná to prostředí, takže tam zajistí propagaci třeba na místě a takhle ve spolupráci vlastně nám to funguje, že těch besed je teď docela dost. No a samozřejmě rádi podpoříme cokoliv, co by kohokoliv napadlo v téhle oblasti dělat, tak jako Svoboda učení rádi podpoříme i zpětně. No a jak jsem říkala, tak nechceme žádné peníze, které byly někomu odebrány třeba i proti jeho vůli, což jsou pro nás daně třeba. Takže nechceme žádné státní peníze, chceme jenom to, co nám lidi dají dobrovolně, takže nás můžete podpořit i finančně. Máme na webu sekci možnosti podpory. No a tohle je ta pozitivní zpráva na závěr. Tady jste přišel včas. Tohle jsou počty domácích školáků, tak jak vidíte, jak to jako narůstá. Ten rok 2005 je rok, kdy byla přijata novela školského zákona, která legalizovala domácí vzdělávání na prvním stupni. Předtím vlastně probíhal takzvaný experiment, pokusné ověřování, kdy několik let bylo zapojeno pouze 6 škol, do toho pokusného ověřování a byl tam nějaký minimální počet dětí. A teprve v tom, ta data prostě nejsou jako z té doby, jinak je to ze statistických ročenek ministerstva školství tahle ta data. A v tom roce 2005 právě bylo uzákoněno domácí vzdělávání na prvním stupni ve všech školách. Tak potom vidíte, tam je nějaký pokles, který si nedovedeme vysvětlit, ale pak to vlastně začalo růst. A v roce 2017, nebo takhle, někdy v roce 2012-13 začalo pokusné ověřování pro druhý stupeň, protože ono to bylo prostě rozdělené na první stupeň, druhý stupeň. A v roce 2017 byla další novela školského zákona, která uzákonila domácí vzdělávání i na druhém stupni,
že je teda už možné ve všech školách v České republice, ale jak jsem říkala, ne každá škola je asi vhodná pro to tam nechat dítě zapsat. No a jak vidíte, tak vlastně je tam nárůst zhruba o 25% každý školní rok. No a když to takhle půjde dál, tak v roce 2043, jak jsem říkala, těch žáků je skoro milion, tak v roce 2043 budou všechny děti v domácím vzdělávání. To je samozřejmě taková spíš jako, takový spíš vtípek, nebo musel by se udržet ten trend, jakoby, který teďka je nastavený. Ale je to trošku aspoň pozitivní zpráva, no, po tom všem, co jsem tady říkala. A měla byste říct, kolik procent dětí v domácím vzdělávání v těch státech, jako třeba v Anglii, kde to je prostě jedno z legálních možností? V Anglii nevím, ale ve Spojených státech je to několik procent. Je jich tam několik milionů. Jako nejsem si úplně přesně jistá. Jdeš to googlit? Ne, já myslím, že... No, ale určitě jich je několik procent, jako mnohem víc než v Česku. Ale ve Spojených státech taky už to má delší tradici. No. Ale napadlo mi to bez souvislosti s tímhle grafem, že je to jako sranda, ale kam to vlastně jako má reálnou šanci. Jako ty odhady jsou, že většinou 5% rodičů, ale to je jakoby v situaci, kdy, jak jsem říkala, co se dlouho dělá, tak se považuje za běžné, že jo. Takže ve chvíli, kdyby vlastně těch lidí bylo víc, ono jich přibývá i v těch Spojených státech jako všude. A hovoří se o 5% lidí, kteří jsou jednak 5% jako těch, řekněme, sociálně nějak slabých, kteří jsou jakože podle státu problémoví, že neposílají ty děti do školy a tak dál. A pak je 5% těch lidí, kteří naopak o tom hodně přemýšlejí, o vzdělávání pro své děti a kteří třeba nechtějí využívat ten státní systém vzdělávání, takže se říká, že to je tak maximálně třeba 5%. Ale to nejsou samozřejmě všechno lidi, kteří chtějí umožnit dětem vzdělávat se sebeřízeně. To často vlastně i v domácím vzdělávání, jako nás je, to jsou desítky rodin maximálně třeba. Jinak drtivá většina domácích školáků má prostě nějakou formu školy doma. Jako přenesené prostě to ŠVP do domu a vlastně se doma učí. Moje dcera se neučí. Jako v tom smyslu, který asi tady všichni vnímáme jako v tom smyslu toho starého paradigmatu. Jakože tak, jak se učí ve škole. Lidi se mě někdy ptají, jak vypadá, co jako děláme, jak to jako vypadá ten náš běžný den. A on jako většinou běžný den není, prostě každý den je jiný a vypadá to asi tak, jako u lidí, kteří chodí do práce a děti do školy, tak jako jejich víkend. Se prostě ráno zbudíme a buď máme něco v plánu, nebo nemáme, nebo si řekneme, tak co budeme dneska dělat, co by se nám jako chtělo a co si dáme k obědu. A kam třeba půjdem nebo nepůjdem, třeba venku je ošklivo, tak budem koukat na filmy nebo prostě cokoliv. Jako. Nebo budem něco hrát, nebo pojedem na výlet, když je hezky a tak. Takže prostě se to nedá moc, nedá se to moc jako popsat. No. Je to prostě jako jedny velké prázdniny. Pardon, jste ještě nějaký legislativy? Určitě. Že vlastně asi hledám cestu, jak se zbavit toho povinného přezkušování. Je nějaká možnost, že třeba pro vás jde, že dlouhodobě žijete v zahraničí a zbavíte se toho nějakým způsobem. To je paragraf 38 školského zákona. To jsou vlastně děti, které jsou zapsány k tomu, jsou prostě vzdělávány na tomhletom paragrafu, protože jsou dlouhodobě v zahraničí. Ale vy vlastně na každého člověka, který je díl než 90 dní v roce v Česku fyzicky, tak se na něj vztahuje povinná školní docházka, ať je to na jeho děti, ať je to Čech nebo cizinec. Takže třeba, když tady dlouhodobě žijí jako cizinci, tak prostě se na jejich děti vztahuje povinná školní docházka a nemůžou se tomu jakoby vyhnout.
Stejně tak vy, kdybyste fyzicky žila samozřejmě dlouhodobě v zahraničí, tak vás to nemusí zajímat. A ještě ideálně, kdyby vás nezajímalo ani to, jestli ty děti budou chtít někde se vrátit do toho českého vzdělávacího systému. Pokud ne, tak to nemusíte řešit. Pokud ano, tak potom ve chvíli, kdy se vrátíte, tak budou muset děti dělat nějaké rozdílové zkoušky. A další možnost je být na tom paragrafu 38, a to znamená, že pak jenom jednou za dva roky, myslím, přijedete, máte teda kmenovou školu v Česku. On je takový jako pěkný přehled těch možností, ministerstvo školství, myslím, to udělalo, právě těch možností, jako, na který se ptáte. Já tady nemám ten odkaz, ale je to tak pěkně jako i graficky jako jasně znázorněné. Vy vlastně, když jste, můžete mít kmenovou školu v zahraničí, můžete mít kmenovou školu jako i v Česku, a pak vlastně děláte jednou za dva roky zkoušky z nějakých reálí, dějepis, čeština, zeměpis a tak. Je to jako o něco jednodušší, ale ta povinnost tam je stejně, jako to vás vlastně, to z vás nesnímá. Povinnost, pokud chcete vlastně, aby to dítě mělo to české vzdělání, a pokud se tady vyskytujete dílek 3 měsíce, tak stejně vlastně se na vás vztahuje. Ona asociace domácího vzdělávání už strašně let, že od toho roku 2005, nebo kdy vlastně jako vymýšlí jako různé způsoby, ale existují lidi, kteří jsou zapsaní na školách v zahraničí a tak různě vycestovávají a zase se vrací. Ale jako legální, jako stoprocentně legální způsob, jak se tomu jako úplně vyhnout, neexistuje. Ne, to myslím, že jste vystihla. A nějaký váš, jak sledujete odhad nějakého vývoje, jestli se to smí bude oklešťovat, nebo... Já jsem pesimista, no, protože tím, jak samozřejmě těch dětí přibývá, tak jsme viděli ten trend, tak jak jsem říkala, no, tak pro ministerstvo školství to jakoby ohrožení, že jo, ale nejenom pro ministerstvo školství, ale i pro organizace, jako třeba jsou Eduin, nebo Člověk v tísni. Člověk v tísni třeba už od roku minimálně 2013 navrhuje prodloužení povinné školní docházky směrem nahoru o 3 roky. Protože... No, pravděpodobně jde o peníze. Protože Člověk v tísni má obrovský rozpočet, má obrovské dotace od státu, a právě z toho, že pracuje s těmi jakoby vyloučenými dětmi, které vlastně ten systém jakoby vyplivne. A ta argumentace je taková, že ty děti odcházejí z těch základek a vlastně nemají už žádné další vzdělání. A že by pomohlo, kdyby dřív aspoň byly povinné ještě ty 2 roky nebo 3 kvůli nějakému aspoň učňovskému oboru. Takže se to jakoby hraje na ty sociálně vyloučené děti. Ale třeba 3 moji kolegové ze Svobody učení jsou sociální pracovníci. Jo. A pracovali s těmihle jako v uvozovkách vyloučenými dětmi v těch vyloučených lokalitách. A vy vlastně, pokud byste chtěla nabídnout alternativu k povinné školní docházce pro tyhle ty děti, které často mají jako odpor prostě k chození do školy. Oni tam selhávají, že jo? Zrovna tyhle ty děti prostě v těch školách fakt selhávají a mnohem víc jim to škodí, to nucené vzdělávání, než aby jim prospívalo. Takže ve chvíli, kdyby bylo dobrovolné aspoň, tak zároveň můžete nabízet nějakou alternativu. Do těch nízkoprahových klubů třeba ty děti chodí rády často. Kamarádka, kolegyně ze Svobody učení provozovala, pracovala v Nízkoprahu, kolega vlastně druhý taky. A tam ty děti chodí a tam prostě vidí, že ti dospělí berou, respektují, nenutí je do ničeho, vědí, že jim chtějí jako pomoct, že tam je prostředí, které je přátelské k ním, že vlastně jsou v bezpečném prostředí, že můžou důvěřovat. A tam ty děti chodí a tam jako prospívají. Nejsou srovnávány, přesně tak. To je jako hrozný mor, jako co v té škole, to srovnávání je možná to úplně nejhorší. Protože když jsme byli v tom Summer Hillu, tak tam vlastně, co na mě zapůsobilo jako největší, vlastně nejvíc, co tam je jako esence prostě toho, co se tam děje, je to, že ty děti fakt nejsou srovnávány mezi sebou a jsou přijímány takové, jaké jsou. Každé to dítě je unikát a takhle ho jako berou a řeší se. Oni mají třeba takovouhle knihu pravidel, jo? To není, že by ta škola neměla pravidla, ale ty pravidla spolu určují děti a 4leté dítě má stejný hlas na tom shromáždění jako dospělí, vlastně
společně jako tvoří tu komunitu a to vzdělávání je fakt vedlejší produkt, jako to tam nikdo moc neřeší. Pak když dojde třeba ve 13, v 15, to dítě k tomu, že by rádo šlo na nějakou střední školu nebo vysokou školu, protože v Summer Hillu jsou do 18 let klidně, tak se vlastně řeší, ono si řeší, jakým způsobem k tomu dojít, a pak to jde hrozně rychle, pak oni nestratí tu vnitřní motivaci, protože nikdo předtím 10 let do ničeho nenutil, tak ty děti jsou schopné se naučit matematiku celou základní školy třeba za 2 měsíce. Protože ten mozek už je jako vyvinutý, je prostě na to připravený, takže to pojímá mnohem rychleji a hlavně je tam ta motivace, ten cíl, který je jejich a ne někoho jiného. No, takže to, že vlastně ty děti jsou přijímány a akceptovány, si myslím, že je jakoby nejdůležitější z toho a že to vzdělávání fakt přijde už pak jako samo. A on vlastně, ten Summer Hill vznikl jako úplně původně, tam se stahovali a je to i jako v uvozovkách problém spousty těch komunitních škol, které dneska vznikají v Česku. Oni jakoby přitahují ty rodiče dětí, kteří už nevědí, co s těma dětma. Jakože v téhle škole jako neobstály ty děti, v téhle škole neobstály, tady je nechtějí, tady mají problémy. Takže to je někdy poslední instance, kdy jako doufají, že tady to dítě vlastně rozkvete. Někteří rodiče zase doufají v to, že když to dítě dají do svobodné školy, anebo když ho nechají sebeřízeně se vzdělávat, takže na konci toho procesu jim vyleze nějaký renesanční člověk a že to dítě se dobrovolně, veselé, šťastně a sebeřízeně naučí všecko, co je v RVP, no tak to samozřejmě být nemusí, jako může, ale nemusí. Tam jde o to, že vlastně my neporovnáváme, jako to, jestli to dítě jestli sleduje jako nějakou naši cestu nebo někoho jiného, ale to dítě prostě sleduje svoji cestu a my tam jsme pro něj jako podpora a průvodci a tak. No a v tom Summer Hillu na začátku vlastně se tam právě tomu Neilovi, tomu zakladateli, takhle stahovali ty jakoby problémové děti. A on vlastně napsal krásnou knížku, Summer Hill se jmenuje, překvapivě. A pak je ještě knížka After Summer Hill, která ještě není přeložená do češtiny. A ta je o tom, o osudech těch dětí, které prošly Summer Hillem. Dneska už jsou dospělí, staří, někdy i mrtví. Protože už úspěšně mrtví. A, tak on tam vlastně psal, že jako, co s těma dětma? No tak jediné, co jako funguje v tu chvíli, je prostě přijímat a mít, akceptovat a mít je rádi. Protože to, co ty děti jako cokoliv dělají prostě špatného, možná jako každý člověk, který dělá něco špatného, tak to dělá, protože je zase oběť jako něčeho jako jiného. No a on tyhle ty děti jakoby léčil v uvozovkách tím, že prostě měl rád a respektoval je, akceptoval je a fungovalo to. Na ty, někdy, ne vždycky, jako někdy byly případy, kdy on ty děti i, nebo ta škola je prostě musela vyloučit, protože už to bylo za nějakou jako hranou a vlastně to ani veškerá láska a respekt a přijetí nedokázalo těm dětem pomoct. A dneska mají v Summer Hillu vlastně limit, že nepřijímají děti starší 13 let, protože nějak vypozorovali, asi to není jako bez výjimky, myslím si, že se dá jako domluvit na všem, ale prostě vypozorovali, že ty děti už jsou tak jakoby zničené tím tradičním systémem školství, že vlastně už se nenastartuje za tu dobu, co jsou pak v té škole svobodné, že už se nenastartuje jako ta vnitřní motivace a že často to je kontraproduktivní pro tu skupinu, pro tu komunitu. Protože samozřejmě tam je třeba 80 dětí a nebo lidí celkem a oni samozřejmě taky musí tu komunitu nějakým způsobem jako chránit, nemůžou tam do nekonečna vlastně omlouvat agresory třeba, kteří jako když vidí, že to nikam nevede. No, určitě. Máte nějaký přehled, co se týká jako politických stran, jestli některý jsou třeba nastavení k tomu jako podporovat nějaké domácí vzdělávání, svobodní vzdělávání, jestli naopak jsou některý, který jako vyloženě to chtějí potlačit, nebo jestli je to politicky úplně marginální téma, nikoho to nezajímá.
No, já už jsem to právě říkala, než jste přišel, že vlastně jsou, že jsou dvě politické strany, které mají v programu změnu povinné školní docházky na povinné vzdělávání. Ale jsou to teda Piráti a Svobodní, ale ten pirátský program vzdělávání zase tam má ty třeba zase říkají, že povinná předškola by měla zůstat. Takže jsou tam, není to jako vůbec jednoznačný, že by nějaká politická strana, a já si hlavně myslím, že je to spíš na nás, jako než na těch politicích, a že, nebo že by to mělo být, jako, že bychom si spíš měli tu zodpovědnost vzít zpátky, jako my, jako rodiče, stejně jako s těmi porody. A vlastně dělat si to jako po svém. A čím víc lidí z toho systému bude odcházet, tím slabší ten systém bude. A on samozřejmě se jako bude, proto si myslím, že se to bude spíš zhoršovat než cokoliv jiného, protože čím víc ten systém jako se chvěje, tím silněji se brání. Jak jsem říkala, no, ve Francii je povinná školka od 3 let a ve Francii to je k mému smutku jako velkému, protože bývalý muž měl část rodiny ve Francii a mám k Francii jako celkem vřelý vztah, tak ale to, co se tam děje teď, je jako mi velmi líto sledovat. No, ale nevím, jestli jsem odpověděla, ale každopádně my se jakoby nezříkáme komunikace s politickými stranami. Nechtěla jsem říct spolupráce, protože to asi ne, ale komunikace určitě rádi. My jsme konzultovali Svobodným ten program ve vzdělávání třeba. Takže jako bylo by fajn samozřejmě, kdyby to šlo i tou politickou cestou. Já myslím, že není, že takhle ano a takhle ne, ale že vlastně těch cest je jako několik. A myslím, že nejdůležitější, nebo pro mě, mě nejbližší je ta vlastně šíření těch informací a síťování se s těma lidma a spojování se a vlastně ta, nevím, jestli už jste tady byl na graf, tady ta cesta. Tady ta cesta se mi líbí nejvíc. No a tady vlastně tohle je poslední slide už. Tady jsem vám dala nějaké kontakty, odkazy a literaturu. Tohle je vlastně ta knížka, už jsem zmiňovala, že ji tady mám. Kdybyste chtěl někdo, tak za 300 korun si můžete koupit. A jinak máme na webu svobodaučení.cz/knihy. Tam máme vlastně knihy, které nás nějakým způsobem oslovily. Pro mě třeba je naprosto zásadní, byl v určité době John Holt. To je takový můj jako miláček. A je tam i spousta jiných jako zajímavých knih, které si můžete přečíst. Zmiňovala jsem tu Lidlofovou a nevím, Výchova bez poražených a tak. Takže to je ten odkaz s těma knihama. Pak já mám teda blog na WordPressu, na Facebooku, tady je odkaz na tu skupinu, na to řešení. A jak jsem říkala, tak na YouTube občas se pokouším dělat nějaká videa. A náš web je www.svobodaučení.cz a svobodum.cz je to naše centrum sebeřízeného vzdělávání. A pak, co určitě bych doporučila, je respektování, jak jsem říkala, respektovat a být respektován. Jsou moc fajn lidi a vlastně se čím dál tím víc s paní Nováčkovou jako nějakým způsobem komunikujeme a spolupracujeme už několik let a čím dál tím víc se posouvá, jako radikalizuje, což je mi hrozně sympatické, že dneska už dospěla k tomu. Je strašně pěkný s ní rozhovor na Univerzum.cz, myslím, s Martinou Kociánovou. Má 3 díly ten rozhovor a je to i ve formě videa, i, nebo podcastu, nevím, a je to i přepsané jako do textu a tam docela jako nakládá paní Nováčková. I v té dušiká jako nakládala pěkně. A pak ten poslední odkaz selfdirected.org, to je vlastně to je ASDE a asociace pro sebeřízené vzdělávání, která vznikla v Americe a vlastně dělá něco podobného, jako děláme my tady, ale samozřejmě ve větším měřítku. A my jsme taky členi, tam je právě jeden z členů boardu, což je česky, nevím co, board, představenstvo, něco takové. Tak je Peter Gray a spousta dalších zajímavých lidí. Je tam spousta zajímavých videí, článků, odkazů v angličtině. My teda máme plný web taky, protože pořád překládáme, píšeme články a taky máme plný web jako informací.
Takže tam určitě se dá najít. Už je tam toho tolik, že se v tom občas těžko člověk orientuje, ale určitě se dá najít informace o všem možném. No já určitě nechci, nepotřebuju končit, spíš jenom je to poslední slide, tak ho tam nechám viset a klidně si můžeme povídat dál, nebo se můžete ptát na cokoliv, co vás zajímá. Nevím teda, kolik je hodin, jak to máme s časem, ale tady už pak nic není, tak prej, takže už je poslední. Jak se tam ptal na ty politické strany v souvislosti se školama, jsou nějaký, který by podporovali možnosti přirození porodu. To se nabízí tam. No, tyjo, tak to je spíš otázka na někoho tady z organizátorek. To se to bude to nějaký zaštítu, nebo nějakým způsobem se... Jo, tady bylo ta paní má říct. Olga Jiserová. To otevření tady tohle z těch, takže asi ty no, tak oni bohužel ty politické strany mají vždycky něco jako fajn a pak třeba zbytek, nebo pak zase něco, co není fajn. Takže je to jako těžký, na co se člověk jako zaměří zrovna, no. Ale vy jste se ptali, jestli je někdo jako proti úplně, jako z těch politických stran. Třeba někoho hrozně nějaký nebezpečí, že chce prostě naopak, že ho komponovat. No tak nějaký Tomio asi Okamura zřejmě si myslím, že asi proti bude. Ale vesměs jako žádný stát se nechce nechat vzít tu moc nad tím školstvím. To je vlastně hlavní indoktrinační nástroj. Jako tam se dělají z těch dětí ti občani. Že? Takže pro každý stát je to velmi důležitá oblast a málo která politická strana vlastně se chce té moci vzdát. Takže spíš bych řekla, že když už, tak prostě ti svobodní asi. No, ale... No, ale podle posledních průzkumů je 60% rodičů spokojeno se stavem českého školství. A spousta z nich by ještě přitvrdila. A nevím, co těch 40% ostatních, no to určitě... To je vlastně jako moje kamarádka, ta má dítě v nějakém tom programu Začít spolu, což jenom tak jako lehce, že nějaká alternativa. A vlastně... Ta holčička, teď možná třetí třída a to nějaký nadšení původní těch rodičů, tak vystřídalo jako poptávka po té tvrdý násobilce a tak, takže vlastně... Třetí třída, no to tak jako přijde. Takže právě vlastně je z toho dost zklamaná, že to vlastně vůbec žádná alternativa nakonec není. No ono i tam, i pro ty školy, které se snaží jako jít tou svobodnější cestou, tak vlastně ten tlak těch rodičů jako je obrovský a ty školy jako mají problém to ustát. Takže pro... Jasně, kulturní, společenský, no. Ani ne tak od zaměstnavatelů, protože třeba jeden můj kamarád je velmi jako známý, zkušený analytik pracovního trhu pro jednu firmu tady v Česku a on vlastně vidí, jak celé to školství je prostě špatně, že vlastně ty zaměstnavatelé i vyžadují jako kreativitu, spolupráci, zodpovědnost, jako v podstatě schopnost učit se novým věcem, v podstatě opak toho, jako co ta škola... No, v RVP je to pěkně napsaný, no. Ale jak Zvědka říkal, tak ten školský systém, který byl založený před 150 lety, byl navržený přesně, aby tyhle vlastnosti byly všechny potlačovány. To je vlastně autoritativní, ze zhora řízený systém, kde úkoly dostáváte z dvora. To bohužel pro ty lidi, kteří si nehledají své. Určitě, jenom než abych to zapomněla, můžu to říct. Jo, tak říkejte. Tak já říkám. Jsem si vzpomněla, že Jana Nováčková právě říkala, že ohledně šikany třeba, že šikana je fakt jakoby produktem toho hierarchického systému, kdy vlastně jakmile někdo má nějakou moc nad někým, že jo, tak ono to je jak ten flusanec, jako prostě padá dolů, že jo. A ještě jsem si... Když se někdo najde, když pustějí toho nejšikovější, jo, ten třeba odstěhuje, tak zase najdou. No, ale je to vlastně, děje se to v prostředích, jako je škola, vězení, armáda,
že jo, jako v prostředí, které je jakoby rovnostářské, nebo kde není jako ta hierarchie jasná, tak tam se šikana jako děje málo kdy, že jo. Tam prostě jde o to, že no, ale tak to už bychom zabíhali jako do nějakých spíš to. A ještě jsem chtěla říct jednu věc, že jak teď narůstá jako hrozně počet těch veškerých ADHD, diagnóz, dysfunkcí a tak dál, tak v Summerhillu, když jsme byli, tak právě tam bylo jako shromáždění, měla tam řeč ta Zoe Redhead, což je ředitelka teďka už 30 let Summerhillu, je to dcera toho A.S. Neela, toho zakladatele, a někdo se jí ptal, jestli tam mají nějaký děti s ADHD a s těmhle právě diagnózama, a ona říká, no, jako někde to v papírech, jako asi jich tady bude hodně, protože to prostě přitahuje jako ta škola, a někde to mají napsané v papírech, ale my to neřešíme, nás to jako nezajímá, protože to jako oni neřeší, jestli to dítě je, protože tam vlastně to dítě se nemá proti čemu bouřit. Nikdo na něj nečiní tlak vlastně ve chvíli, kdy má nějaký, kdy se jako chce něco naučit a má nějaký problém konkrétní, tak se řeší ten konkrétní problém. Ale tím, že ty děti nejsou nucené denně dělat něco, co nechtějí, tak tam vlastně k těmhle problémům nedochází. A ještě teďka čtu super knížku, jsem dostala od partnera k Vánocům. A jmenuje se, ona je teda v angličtině a v češtině nevyšla, ale máme jeden článek, jednu část malou z té knížky přeloženou na webu. A jmenuje se ta knížka Anti-Authoritarians, jakože anti-autoritáři. A vlastně jedna ta část je celá věnovaná škole. A on tam, ten člověk, ten spisovatel, nebo ten, on je nějaký psycholog, nebo já nevím, co on je. A mluví o tom, jak právě ty děti, nebo ty lidi, kteří jsou jakoby, kteří se vzpírají té autoritě, kterou vnímají jako nelegitimní. To znamená, ne, že se jí jako dobrovolně podvolí, protože si toho člověka váží, protože něco, ale ve chvíli, kdy jsou jako nedobrovolně vlastně podrobovány, tak jsou často tihleti lidi, nejenom děti, ale lidi obecně, že jsou, dostávají třeba psychiatrické diagnózy, nebo Resisting Illegitimate Authority se jmenuje. A ten pán se jmenuje Bruce E. Levine. A je hrozně super. A právě, že máme ten krátký článek o školství přeložený na Svobodě učení na blogu. A on má i nějaký, možná nějaká videa s rozhovory. Děkuji. Jo, pardon. Jestli máte nějaké informace nebo nějaké statistiky, jak často je využívaná domácí škola jenom na část týdne, třeba jestli je by... To bude minimum. Jako hodně podmínky, proto jsou asi stejné jako... Je to vždycky na tom řediteli. To potom vlastně máte jako spíš individuální vzdělávací plán než domácí vzdělávání. To domácí vzdělávání je vyloženě jako, že to dítě tam chodí jednou za půl roku na přezkoušení. A zákon si myslím nehovoří o tom, jestli tam to dítě může chodit nebo nemůže. Je to jako na tom řediteli, jestli to povolí. Myslím si, že... Ale spíš se to jako moc nevyužívá. A, ale jako možné je vlastně to, co si dohodnete s tím ředitelem. Vím, že v některých školách to tak je, to tak mají. Jsem se chtěla zeptat, jak vidíte rozdíl mezi dcerou a synem, jak svobodným učením a... No tak oni jsou samozřejmě každý jako jiný člověk, jiná osobnost, ale... jsem to taky popisovala v nějakém jako dlouhém článku na blogu, jak tu anabázi prostě s tím synem. On byl, mě bylo 22, když se narodil. Já mám si dávám velký mezery mezi těma dětma. A on vlastně byl takové to jako hrozně zvídavé dítě, taková ta fakt jako houba. A v roce a půl znal všechny písmenka, protože měl nějaký pěnový pucle, kde... Tak jak věděl, že něco je čtvereček, tak věděl, že tohle je A, tohle je B. Ale pak mu trvalo vlastně až do tří let, než si ty slova spojil, než si ty písmena spojil do slov. Takže ve třech letech najednou začal číst.
jako z ničeho nic a četl prostě i dlouhá slova, on nikdy neslabikoval. Tam jsem jako byla účastná toho procesu, kdy on se sám naučil číst a pak už mě nikdy, když jako lidi pochybují o tom, že se děti naučí bez školy číst, tak já vůbec nechápu, o čem mluví, protože já jsem viděla obě svoje děti, jak se naučili číst úplně sami, jako bez jakékoliv vlastně podpory jako zvenčí. Nebo samozřejmě, že jsme si četli knížky, že jo, ne, že by jako byly zavřené ve sklepě a pak najednou jako vylezli a uměli číst. Ale myslím tím bez jakéhokoliv donucování. V té chvíli, kdy ten mozek je připravený, tak ono to sepne prostě strašně rychle. Takže on v těch 3 letech prostě začal číst a teď začalo období, kdy měl strašně moc otázek a byl strašlivě jak houba, fakt nasával úplně všechno. Měl období dinosaurů, takže věděl o dinosaurech úplně všechno od A do Z. Zkoušel nás vždycky celou širokou rodinu z toho, jak, kdo je bíložravec, kdo je masožravec, kolik měřil, kdy žil, jaký byl jako předchůdce toho dinosaura ještě a pochůdce, protože předtím byly ještě nějaký jiný zvířata a potom byly zase jiný zvířata. A věděl toho strašně moc. A vlastně, pak když mu byly ty 3 roky, tak vždycky jsme jezdili v metru a on četl třeba ty stanice a lidi jako nevěřili, že to čte. Myslím, že to on to umí jako naspaměť, ne? To jako přece neumí číst takhle malý dítě. Takže byl takový jako geniální tvor trošku. A pak, když měl jít do školy, tak jsme přemýšleli, co s ním. Protože jsme si říkali, tak když ho dáme do normální školy, tak to prostě bude nešťastný tam. Takže jsme se dostali do centra nadání při Menze, kde ho otestovali. Hodinu s ním nějaká psycholožka tam mluvila. No a pak dostal nálepku, že je mimořádně inteligentní dítě. A že bychom měli, dostali jsme doporučení, že bychom měli hledat školu, která umí s těmi dětmi pracovat. Pak jsme ještě teda byli v pedagogicko-psychologické poradně, kde taky ho nálepkovali, jakože je prostě v pásmu nějaké. U dětí se neurčuje, on byl dokonce i na IQ testu a u dětí se neurčuje přesné číslo, ale jenom pásmo a on byl v pásmu 130+, což je jakoby to nejvyšší prostě pásmo inteligenční. Takže jsme hledali vlastně školy, jak to jako vyřešit, co teda by bylo dostupné. Nakonec jsme ho dali do školy v centru Prahy, která měla krásně napsaný školní vzdělávací program. Pak se časem ukázalo, že jenom na papíře. A že vlastně jediné, jakoby, co ty děti, oni byli vlastně rozdělení na češtinu a na matiku, ty mimořádně nadaný žáci, a na zbytek byli s těma běžnýma dětma jako v běžné třídě. No a vlastně se časem ukázalo, že jediné, co s nima, jak s nima pracovali, bylo, že dostávali vlastně víc práce, aby se jako nenudili. A nějaké třeba jako složitější úkoly a tak, ale v podstatě se jim podařilo jako mu znechutit všechno to, co dřív jako úplně přirozeně nasával. A došlo, si myslím, k procesu, ke kterému dojde u naprosté většiny dětí, že se fakt učí jenom kvůli známkám nebo hodnocení vnějšímu nebo testu, že jo. A pak, když kdykoliv za mnou přišel, že chce s něčím pomoct, se něco naučit nebo něco si přečíst v učebnici, tak vlastně vždycky, když jsem mu chtěla říct něco navíc, co mě třeba zaujalo v té učebnici, anebo co jsem zrovna měla v hlavě, tak on vlastně nechtěl. On říkal, to mi neříkej, to nebude v testu, to nepotřebuju vědět. Tady to jako se potřebuju naučit. No a pak to po testu, že ho zapomněl. A vlastně jsem viděla, jak to fakt není dobrý a jak to jde, jak ta energie, ta vnitřní motivace a i ta zodpovědnost jako se vytrácí, protože on tam je vždycky, jste v prostředí, kde vás neustále někdo diriguje, kdy vlastně sám nemáte šanci sám za sebe přicházet na věci, přicházet na to, určovat si hranice, přicházet na to, co je pro vás v pořádku, co pro vás není v pořádku, co chcete. Protože veškerý čas trávíte tím, abyste vyhověl někomu jinému, někomu tomu dospělému, který tam má tu moc nad vámi, ještě každý z jiného předmětu a tak. No a pak vlastně, když se mi narodila Lucinka o 6 let později, tak než vlastně jsem teprve s tím druhým dítětem jako začala řešit, nějak jsem se začala probírat jako z té slepoty, a postupně jsem dospěla k tomu, že ty hodnoty moje jsou úplně jiné, než prostě jsem si myslela předtím, nebo než vlastně
Vždycky jsem se připadala divná, vždycky jsem se snažila jako přizpůsobit tomu světu a říkala jsem si, protože všichni to dělají nějak, tak já jsem asi divná, když to chci dělat nějak jinak, takže se musím přizpůsobit. A pak teprve, když jsem si řekla, že jako nemusím a že vlastně té dceři dám možnost do té školy nechodit, když nebude chtít, tak ten syn už jakoby byl tak... Ono to jde hrozně rychle. Ta škola, děti jsou strašně adaptabilní, takže oni se přizpůsobí i dost nepříjemným věcem, protože třeba tam mají... On měl jediné kamarády v té škole. Takže on se jako... On to všechno jako přežil. On je takový splachovací. Už končíme? Ne? Jo. On je takový jako splachovací, takže vlastně to... Nebo navenek. Jako vnitřně... Je naopak jako hodně uzavřený a citlivý, ten mě zabije, až to uvidí, že o něm mluvím. O němu 17 už dneska, to už já dlouho už mám zákaz o něm mluvit, ale ono se to jako dobře prostě ilustruje. No. Ale jinak je jako skvělej, jenom prostě si myslím, že mohl být šťastnější, jako kdyby do té školy nechodil. Mě to připomíná mého bratra. Ten se naučil sám od sebe počítat na kalkulačce. Na základní škole se nudil, na matematické škole se nudil, na gymnáziu se nudil a vysokou školu prostě nezvlád. Aha. No. Teďka se mi to rozjelo prostě do nějaký psychického No, já jsem zjistila, že vlastně zkoušela jsem dvě vysoké školy, jako už v dospělosti, už mi bylo přes 30. Ale furt jsem měla v sobě nějaké jako puzení, že musím mít ten papír. Že nejsem dostatečný člověk, když nemám ten papír. Takže jsem šla nejdřív na jednu, pak na druhou vysokou školu, ale u obou jsem si uvědomila, že jsem tam fakt jenom kvůli tomu papíru. A že dneska právě s těmi možnostmi, jaké jsou, tak se zvlášť v těchto těch jako třeba humanitních oborech. Jo. Určitě partner třeba studoval teoretickou fyziku, tak to jsou věci, kde tam třeba jsou fakt jako lidi trošku, který si tam spolu něco, nevím. Ale... No, jakože ti ta škola něco dá, protože tam jsou lidi, kteří dřív byli samozřejmě školy centra vzdělanosti, tam se koncentrovalo to vědění, že jo. Dneska už to tak dávno není, ani ty vysoké školy, jako, nebo ty, které jsem teda zažila já. Třeba existuje nějaká fajn, která by mě bavila, ale zase to je o těch zkouškách, že jo, zase se musíte učit i věci, které vás nezajímají, které vás nebaví, abyste získala ten papír. Takže jsem se na to vyprdla pak, no. No, ale třeba, když to provážeme zpátky těm porodům, tak když vezmeš medicínu jako centrum vzdělanosti a pak vidíš, co se děje v porodnicích, tak vidíš, že tě ta vzdělanost zasletí na 50 let zpátky. Že to, co se tam dozvíš, tak... Jsou to uzavřená prostředí, prostě stejně jako ty doktoři, že jo, oni si jedou v tom kolečku a teď se tam navzájem v celkem uzavřeném prostředí potvrzují ty svoje postupy, mechanismy a tak dál a plácají se po ramenům, že jo, a ve školství je to totéž vlastně v jakékoliv jako oblasti, která je nějakým způsobem uzavřená takhle, tak... Je to jako těžký. No a ještě k těm zdravotníkům, že vlastně v tom školství, jak jsou ty dovnucovací metody a ta nesvoboda, tak vlastně v tom zdravotnictví, jak odnášejí ty děti a nutějí ty ženy rodit podle jejich jako představ, tak vlastně to taky založila nějaká nacistka, že jo, že to vlastně o tom mluví Lucka Groverová, že taky jo, aby prostě to dělali jako otrokyně, jo, jako to bylo, aby jako porobili ty děti a aby zase to byla manipulace. Ty analogie tam asi jsou, no. Já jsem si chtěla zeptat na to centra sebeřízeného vzdělávání, jestli jako existuje nějaká možnost podpory, my asi jsme schopni jako Svoboda učení vám to nazdílet na Facebooku nebo prostě dát jako veškeré kontakty, rady, cokoliv, co jako budeme schopni. To určitě jo. Ale hlavně asi je to problém jakoby poptávky. Že jo, přesně. Ty děti musí chodit do školy, takže vlastně tam oni být nemůžou a pak mají kroužky a vlastně na takový centrum by bylo potřeba mít nějaký děti, který mají nějaký volný čas a můžou si o něm rozhodnout.
Ony hodně ty, i ty komunitní školy nebo ty skupinky, ony hodně jako krachují, že jo? Spousta jich vzniká, pak buď se teda přizpůsobí jakoby tomu tlaku těch rodičů, takže vlastně z toho unschoolingu a sebeřízeného vzdělávání už tam moc nezbyde, protože ty rodiče zase tlačí, že vlastně něco se ty děti musí učit. Takhle si myslím, že dopadá naprostá většina z nich. A jako ta poptávka je bohužel malá, no. Jak jsem říkala, jako těch unschoolingových rodin, které se snaží jako jít tím, žít tímhletím způsobem, jsou desítky maximálně. No, já, paní se hlásí dlouho, pardon. Nevím, jak by se jmenuje Ondřej Šefl, Štefl? No. Jestli jako ten nabízí třeba nějakou jako se známe, víme o sobě. No, tak on z CIO zakládá různé CIO školy. Vlastně každá ta CIO škola je trošku jiná. Některé jsou svobodnější, některé jsou méně svobodné. To je asi potřeba vlastně každou hodnotit jako zvlášť. Tam je to hodně na tom řediteli vždycky. Já třeba jsem se potkala s ředitelem olomoucké CIO školy a ten mi přišel hrozně fajn. Říkal, že nosí do školy tričko svobody učení. A zase jinde vím, že někde v nějaké CIO škole v Praze, že někdo jako nebyl spokojený. Ale, a hlavně je to o tom vždycky konkrétním očekávání těch rodičů, dítěte, toho člověka. No. Takže se to nedá vlastně paušalizovat nebo nedá se to nějak obecně asi říct. Ale určitě je to jedna z těch, jsou to jedny z těch škol, které se snaží o nějakou jako svobodnější cestu a jít jinou cestou. Ale zase vlastně ty školy, které jsou registrované v rejstříku ministerstva školství, tak prostě musí dodržovat ten rámcový vzdělávací program. Ale můžou mít aspoň ten ŠVP napsaný tak volně, jak ten RVP umožňuje. Jinak já myslím, že Ondřej Štefl jako je v tom vzdělání takový inovátor, ale i svoboda učení je na něj moc. No. A ten zásadní rozdíl je, že my jako svoboda učení si myslíme, že stát by neměl do vzdělávání vlastně vůbec kecat. Aby to být prostě svobodný rozhodnutí rodičů a toho dítěte. A Ondřej Štefl si myslí, že stát má ve vzdělávání důležitou strategickou roli a to my asi nemůžeme přenést přes srdce. Ne, jako my se máme celkem rádi s Ondřejem asi. Martin se s ním zná dlouho, protože vlastně Ondřej Štefl zakládal PORG kdysi dávno, dávno a Martin byl jedním z prvních studentů PORGu. Takže se znají vlastně od Martinova dětství. Když se dítě domácí vzdělávání a projeví zájem do školy, Jasně, to je průchozí tam i zpátky. No, vůbec nic není definitivní, jako právě, že můžete to měnit, jak chcete, i do různých škol, jako to určitě možné je. Tak já se zeptám teda teď v tom příležitost, že jsem teď to má odklad školní docházky, takže vlastně ještě ho čeká ten rok takovej ten oficiálně volný, a řekněme, že jakoby prokazuje takový známky, no, že docela bude počítat a tak dále. A z našeho pohledu ale zase nejlepší to, co jako nejvíc oddále, protože vidíme, že se učí sám a sami nemáme ještě v tom jasno, jakou se vydáme dál cestou. No a pokud by to byla tahle cesta domácího vzdělávání s preferencí toho unschoolingu, tak už teď vidím, jak pro nás bude jako pro tu rodinu vlastně náročná jaká ta mezigenerační komunikace nebo tak, že už teď mám dojem, že když společně tráví čas, tak jakoby mají ti prarodiče tendenci jakoby mu vsouvat něco, že jakoby když už teď mešká, tak jako jo, tak vlastně třeba jak jste se s tímhle vyrovnávali a jestli se... Co? Já to říkám vždycky. Já jsem se s tímhle vyrovnala tak, že s mojí matkou už 3 roky nekomunikuju. Prostě, ale to samozřejmě mám i spoustu jiných důvodů, jako tam té negativity bylo na mě tolik a vlastně, když se jako 20 let snažíte získat jakoby tu lásku toho rodiče a ona vlastně žádná sebereflexe z druhé strany nepřichází a vlastně nic jako to, tak v určité chvíli je toho už moc a v určité chvíli zjistíte, že se vám uleví, když přerušíte komunikaci s některými lidmi. Ale děti tam jezdí, jako děti se s ní stýkají a nějak si to... tam jako nebyl nějaký vyloženě jako ten tlak jako tohohle typu.
A děti vědí, že většinou se přizpůsobí jakoby těm prostředím, že vědí, když to s nima jako komunikujete otevřeně. Babička prostě chodila do školy kdysi a tam to chodilo takhle a babička je zvyklá prostě na tyhle věci a má to takhle. A děti to většinou odfiltrujou jako dost dobře. Samozřejmě, čím jsou starší, tím je to lepší. A čím díl jako vyrůstají v tom bezpečným a respektujícím prostředí s těma rodičema, s těma primárníma pečovatelema, tak tím líp to potom zvládají si uhájit ty svoje hranice. Takže třeba řeknou, mě to nezajímá, nebo neříkej mi to, nebo prostě, nebo jim to odkývou třeba a jedním uchem tam, druhým ven a tak. Ale samozřejmě je to jedna z věcí, kterou rodiče řeší hodně. Jako ten tlak okolí a příbuzných a tak. No. A většinou je to o nějaké komunikaci hodně. A super je, když ti prarodiče chtějí komunikovat a když skutečně se ptají třeba fakt se zájmem tomu porozumět a pochopit to. Protože někdy se ptají nebo někdy jako se vyjadřují s tím záměrem říct vám, že vy to máte blbě a máte to mít tak, jak to mám já a tak, jak já si to myslím. Tak to je potom ta komunikace jako těžká. No. A holt záleží asi na vás, jak dlouho a jak moc vás to bude bavit a jak dlouho jako to vlastně... Protože je to na vás jakoby vymezit ty hranice, no. Což je pro nás strašně těžký, protože nám všem ty hranice jako v dětství někdo zboural, že my jsme neměli šanci si je vybudovat, jako ty zdravé hranice. Protože já jsem vyloženě jakoby osobně ten produkt toho jako ideálního školství, taková ta poslušná holčička a vlastně jakmile to máte i v rodině a i v té škole vás jakoby utvrdují, že to vám utváří, jakoby, že jinak nejste dost dobrý. Tak vlastně taky, když jsem skončila střední školu, taky jsem měla se jako velmi brzo, ještě u toho jsem nějak jakoby studovala, než jsem pochopila, že teda ten život je mnohem lepší v studiu. No a úplně mě fascinuje, co jsem se naučila jakoby sama za tu dobu, kdy vlastně úplně kopíru jakoby tohle v jakýmkoliv věku. Věku si myslím, že to zažíváme ty dospělí, když si k tomu dáme tu příležitost. Určitě, no. Proto já vždycky říkám, že je to hrozně je právě i sebeřízené vzdělávání i unschooling jakoby s dětma, že je nejvíc vlastně o nás. O tom, o práci na sobě, jako o tom, o práci na těch svých straších a obavách a na tom, aby my jsme si uměli, záleží jak kdo, že jo, někdo je jako utápnutý nějakým způsobem, někdo je zase nějak jinak jakoby sformovaný. Takže na tom, jako na zkoumání prostě toho co vlastně chceme na hledání těch našich hranic, jako znovu nalezení prostě toho, té svojí jako motivace a intuice a vlastně fakt si jako udržení těch hranic vůči ostatním. Už musíme končit. U nás to nic není, takže jo. Dneska je to dobře. Chci chtěla něco říct? No, jenom tohle, že vlastně často lidi jako se ptají, jako jestli je nějaká zkušenost s unschoolerama a jak to vlastně vypadá, když takový člověk jako vyrůstá od nás, jestli je úspěšný nebo neúspěšný. Oni vlastně jako nemají představu, jak vůbec takový jako sebeřízení vzdělávání funguje a vlastně to, co jste říkala vy, tak vlastně znamená, že těch zkušeností lidi mají jakoby spoustu s tím sebeřízením vzdělávání, ale oni to najdou, buď vlastně zpátky až někdy v nějakém věku, některý lidi, jsou skrytý a skvělý, tím školským systémem procházejí tak, jako kdyby měli nějaký, kdyby je chráněna nějaká kusta, ale prostě dělají nějaký úkol, jsou třeba zadaný, nedělají to problém, ale dělají si svoje věci a to, co je nezajímá, jak stejně jako to nedělají a projdou. Ale těch zkušeností vlastně s tím sebeřízeným vzděláváním máme jakoby strašný, protože jenom to tak nenazývá. A druhá věc je, že velký problém je tomu, že nevěříme, že ty děti to mají stejně. Takže vlastně tam nastává nějaký zkrat, že my známe sami sebe, jak vlastně, když prostě nás něco zajímá, jak prostě je to takový všechno je úplně jiný, než když nás zvenku někdo nutí, ale vlastně nevěříme, spousta lidí nevěří, že u těch dětí by to mohlo jít jako stejně. Protože žili do 6 let, tak byl nějaký dlouhý období nějakého temna a pak se jako probudili někdy ve 40 třeba nebo ve 30 dřív, dlouhý období, a prostě mezi tím zapomněli, že vlastně
toto je jakoby nějaký přirození a že se vlastně jako nic nemusí. Spousta lidí nám to říká, že se něco musí, pořád se něco musí, jinak se něco stane. No tak ať se stane. To byl hezký závěr. Jestli už nemáte někdo další otázky, tak to myslím, že byl, že to bylo pěkné zakončení besedy. Tak já vám moc děkuju, že jste přišli a vydrželi. A budu se těšit někdy příště.